11. srpna ovládalo část světa úplné zatmění slunce, které bylo naposledy před 112 lety a bude se pro nás, Středoevropany, opakovat až v roce 2135. Na našem území jsme ho mohli vidět jen z 95 až 98%. I tak mnozí očekávali větší tmu, než skutečně byla. Tu ale zažívali jen v takzvaném pásmu totality. Přesto se většina lidí na tento úkaz připravila. Tak dnešní zatmění slunce očekávám s nadějí lepších zítřků oproti jiným, kteří v tom vidí pesimistický konec světa. Já si myslím, že konec světa bude, až zhasne slunce samotný. No tak mám tady svazecký brýle, ale jestli mě teda pomůžou, to nevím. No. Já nejsem tak připravená ani na ten konec světa, mě zajímá spíš jiný období. Jestli je pravda, že lidi po tom sledování sluníčka oslepnou, tak máme šanci i my trochu méně pohledný. A zajímá mě tudíž ta doba mezi tím oslepnutím a tím koncem světa. Na zatmění slunce jsou připravené akorát, že se podívám z okna, jestli něco uvidím nebo neuvidím. Slunce, ale já taky doufám, ale teď už pozývám, jo? Tam má brýle. A vy nemáte brýle? Mám, tady, jo? Já ho vezmu. Vypni to! Vy asi víte, co se chceme zeptat. Dívejte se, je to zrovna za mrakem, takže... Jak jste se vybavil, nebo připravil na zatmění? Připravil, ano. Připravil jsem se, ale nevidím vůbec nic. Popolední se náměstí nezvykle na tento čas vyprázdnilo, obchody byly téměř prázdné a aut jezdilo očividně méně. Jen hloučky pozorovatelů se sklíčky hleděli na oblohu a vyčkávali na vhodné okamžiky, kdy se mraky rozhrnou a bude vidět, jak měsíc postupně ukrajuje zmocné záře slunce. Takto pod různými filtry zachytila naše kamera celé zatmění. A sledovali jste zatmění slunce? No, sledovali. Splnilo to vaše očekávání? Ne. Co jste očekávali? Že bude tma větší, no. Že bude větší tma, že bude se svítit všude, no. Že to bude až na spaní. Myslel jsem si, že to bude teda lepší, jako taky ty zvířata ne a ptáci, že budou chodit spát třeba jako, že nebudou vidět a... Bylo to nic moc, no. A taky, kdyby nebylo tolik mraku. Normálně, no. Nevím, co bych tomu dodal. Normálně to znamená, že už jste to někdy viděl? Trošku větší tma. Jsem si myslel já, že bude větší tma. V podstatě nic, no. Já nevím, co vám k tomu říct. No, je to pěkný, je to rozhodně hezký, moc hezký. Myslel jste si, že bude třeba úplná no, tma? No, myslel jsem si, že se právě sešeří trošičku, ale ono je to, zdá se mi, dost špatně teďko nás i vidět, protože ono je pod mrakem, jo, takže člověk si myslí, že se zatmí. Byla tu ale také i jiná očekávání. Konec světa. Ten předpověděl francouzský lékař a vizionář Nostradamus, jehož mnohé předpovědi se vyplnily. Tato chmurná událost se má stát po uplynutí 7 měsíců roku 1999. Takových svědectví bylo různých, velice Sibilino a tak dál, že jenom Nostradamus a já si myslím, že se nezakládají na pravdě. Ale jemu se už leda zcela vyplnilo. Tak je to otázka, jak si to kdo vykládá, že jo. My jsme optimisté, my se na to díváme prostě realisticky a optimisticky. No tak to nevím, to necháme osudu, jak to dopadne. Já z toho strach takový moc velký nemám, ale co kdyby to teda nastalo, tak jde spíš o ten život další a budoucí, teda co bude a nebude a jestli fakt teda ten konec světa fakt nastane, no. Co se s náma stane, no. To znamená, že prach nebo co s náma tady bude, jo, jestli opravdu ty zvířata všechny pohynou a bude konec a... Je to jako tak z karet, nebo já nevím, no. Kdo se zajímá o ty
ty paranormální jevy a různé takové záležitosti, tak možná, že má o tom nějaké vědomosti, anebo tomu třeba věří, ale já myslím ne, no, že ještě si myslím, ten konec světa nenastane. Vy to berete asi tak jako humorně nebo jako recesi, ale protože jsou křesťan, tak pro mě konec světa je vyřešený a je velmi jednoduchý, protože ho beru biblicky a to zřejmě nemá cenu rozebírat, protože je to na delší čas. Jste takhle hezky nalehko, jak jste se připravil na konec světa? Vidím, že tady celkem nic nemá. Já ho očekávám v té poloze, v jaké jsem. Jak to přijde, tak to přijde. Jak to přijde, tak. A nedělá s tím problémy? Naprosto žádný. Člověk musí být vždy připraven. Já jsem starý scout, tak jsem vždy připraven. A nechtěl byste něco říct, kdyby teda náhodou to přišlo něco občanům? No, že každý z nich by měl být na ten svůj odchod připraven vždycky zametený, uklizený stůl a vždycky dovést odejít v pravý okamžik. Vůbec nijak. Mnozí tomu věřili a možná stále věří a představovali si zánik rozličným způsobem. Jsou určitě i v našem městě a jejich představy mohly být i takové, jak provedlo naše trikové zařízení. Můžete si jen domyslet, bylo-li to záměrné, nebo ono samo nám chtělo ukázat obraz zkázy. Spíše to vypadá, jak vidiny člověka, který přebral. Ale co kdyby? A jsme opět v realitě. Na té pracujeme všichni společně a nemají na ní vliv žádné přírodní úkazy. Jak už je patrné, jde o prostředí, ve kterém žijeme. Žijeme v pěkném prostředí, líbí se nám, jak kdy. Zde například správa údržby silnic v síle tradic udržuje Brněnskou ulici v kopcovitém stavu už léta a opatruje ji jako oko v hlavě a nenechá na ni sáhnout. I okraje silnic jsou odrazem stavu a jen dokreslují skutečnou nevábnost tohoto prostoru. Je mě nesmírně líto, že v ty komunikace, do kterých město tolik investovalo, pořád jsou pro návštěvníka Tišnova i pro toho občana, jak si zůstávají stranou, protože jsou skutečně většinou ty místní komunikace jako boční komunikace a ten problém rozbité komunikace z kostek, nerovných přídlažeb a povrchu, kdy si člověk vyzkouší odolnost svého byť i nejnovějšího vozidla, jsou bohužel silnice ve správě údržby silnic, čili, jak my říkáme, státní. A ty bohužel nám jaksi tu vizlitku poněkud kazí. Ti, kteří se vrátili třeba z dovolené, byť z nedalekého Německa nebo Rakouska, si povzdechnou, jak je tam upraveno, čisto a obyvatelé i třeba malého městečka dovedou pečovat o své domy a jejich okolí. To nám stále nějak nejde a nejde. Ale ne, není tomu tak všude. Tady například na Dvořákově ulici to jde a o kousek dál taky, ale vedle je tomu úplně jinak. Došla asi Malta. I jinde najdeme pěkně udržované domy i jejich okolí. Ale co tady? Zde se nám to opravdu vymklo z rukou. Zůstává jen povzdechnutí, čím si dovedeme zkrášlovat ulici nebo krajinu. Hezkými stavbami, které mají vkus nedostižný. Snad tyto domy budou v krátké době vedeny u památkového úřadu, aby v příštím století ukazoval našich předků. A také, jak jsme byli ohleduplní k přírodě, jak jsme se dovedli postarat o naši zvěř a zásobovali dostatkem šatstva, aby jí nebyla zima. A do znášku a kritiky snad pomůže dostatek přísných represivních prostředků k nápravě nás, kteří nechceme dodržovat určité zásady. A nebo že by nebyly potřebné a vše se změnilo? Je to realita nebo naivita? Pískoviště, kolotoče, houpačky a prolézačky, to vše tvoří celek zvaný dětské hřiště. Tato místa navštěvují jak ti nejmenší, kteří si v doprovodu maminky přijdou uplácat svou bábovičku, tak i plastikovými samopaly ozbrojená komanda těch větších. Za pomoci města byla některá hřiště opravená.
vrzající či zaseklé kolotoče se už zase točí. Kovové konstrukce dostaly nové nátěry a byly postaveny i nové lavičky. Přímo oázou klidu je hřiště na Trnci, o jehož vzhled se zasloužili hlavně místní obyvatelé. Velký kolotoč, fotbalové hřiště, velké množství houpaček a to vše na kraji lesa, mimo dosah rušných ulic, je přímo ideální místo pro vyřádění vašich dětí. Hřiště na Trnci přežilo již několik generací a díky péči a starostlivosti těch starších generací přežívá dodnes. V této podobě se nachází dnes. Dětská hřiště, do kterých jsou, tak jako například na Humpolce nebo tady na Trnci, jakousi formu zainteresování rodiče a babičky, dědečkové, děti, které si na těch hřištích hrají, jsou v daleko lepším stavu a kdykoliv mají od města zelenou, protože materiál, třeba úhradu práce, barvy a podobně, vždycky rádi zaplatíme a za pomoc, kterou takto rodičové poskytují, jsou hřiště daleko lépe vybavená a vypadají pěkněji než ta ostatní. Tišnovské letní kino slouží svým návštěvníkům již 30 let. Za tuto dobu prošlo jeho promítacími stroji bezpočet metrů filmů a vystřídali se tisíce návštěvníků. Jeho stav se však rok od roku zhoršuje. Lavičky následkem povětrnostních vlivů se pomalu rozpadají, elektroinstalace zestárla a zděné objekty volají po rekonstrukci. Zdemolovat plot, počmárat projekční plátno či vytvořit krásnou skládku smetí však zub času nedokáže. To je výsadou lidí. Rozplést zdrátěné pletivo a pak hurá dírou do kina. No a za ušetřený peníz si nakoupit něco piva na večer. Diváci, ať platící či neplatící, jsou jedna stránka. Tou druhou je samotný nákladný provoz. Díky ztrátovému provozu a nutnosti dotací je ohrožena existence mnoha kin v České republice. No takže, co se týká návštěvnosti v letních měsících, myslím si, že pokud je pěkné počasí, tak vždycky ta návštěvnost a je dobrý film, to taky záleží zase samozřejmě na filmu, protože dneska už je fakt ta doba, kdy si jako vybírají, ale co se týká, tak si myslím, že určitě upřednostní letní kino tak jak stálí. A co se týká počtu diváků, tak si myslím, že v těch letních měsících by bylo i více na tom letním. No ale říkám, tady je to zase, musí se počítat s počasím, což bohužel my nějak neovlivníme. Takže když to srovnáváme s jinými filmy, filmaři, kteří vlastně mají i stále kino, tak zase, když se nevydaří třeba týden počasí, jsou na tom ve výhodě oni. No, je to prostě, je tady risk. No. Co se týká vstupného, tak to je uděláno tak, že vlastně vstupné určuje distributor. My k minimálnímu vstupnému musíme ještě přičíst jednu korunu, která jde na odvod Ministerstva kultury. A pak vlastně zisk se dělí mezi kino plus teda 55% odvádíme společnosti plus teda musíme zaplatit převoz. Kino nemusí sloužit jen k promítání filmů. Trávou zarostlý taneční parket spolu s přístřežkem pro kapelu dává tušit, že se zde pořádaly koncerty, taneční zábavy, jiné kulturní akce. Bohužel, nešťastné umístění přímo uprostřed sídliště tyto aktivity vzhledem k jejich hluku dlouho do noci neumožňuje. Je to škoda, protože Tišnov nemá žádnou jinou otevřenou scénu či letní parket a provozovat v těchto prostorách pouze kino je finančně nezajímavé. Teprve čas ukáže, zda naše letní kino přežije rok 2000 nebo se zařadí do stále rozrůstající se skupiny těch zrušených. Léto není jen ve znamení koupání a dovolených, ale patří k němu i různé stavební aktivity. Letos se v Tišnově objevila těžká technika spolu s dělníky hned na několika místech. Ulice Jamborova, Rigrova a také i takzvaná bezejmenná odbočka z ulice Brněnská začínají dostávat novou tvář. Nový povrch komunikací, uložení elektrické sítě do země či nová kanalizace postupně mění tvář těchto míst.
Podrobnosti o celém projektu nám sdělili zaměstnanci investičního oddělení Tišnovské radnice. Právě se nacházíme na ulici Hrigrova, kde probíhá oprava povrchů, komunikace chodníků a venkovního osvětlení. Navazuje na rekonstrukci ulice Rybníčku, která byla provedena v loňském roce. V letošním roce zde probíhají práce ukládání kabelů NN z venkovního vedení do země jako výměna a s tím pádem je nutné provést přeložky chodníků a následné úpravy spojené s opravou komunikace, s jejím odvodněním a úpravou zeleně. Práce na akci byly zahájeny v červenci letošního roku. Předpokládané investiční náklady činí asi 1,5 milionu korun a termín dokončení akce se plánuje na 17.9. letošního roku. Takže stavbu parkoviště Jamborova provádí firma Ekodlažba Brno, která byla nejúspěšnější ve výběrovém řízení na dodávku prací. Rozsah prací spočívá v rozšíření stávající komunikace, která byla v ulici Jamborové, o parkoviště pro osobní automobily. Bude zde kolmé stání asi pro zhruba 45 automobilů. Předpokládané náklady stavby činí asi 2 miliony 300 tisíc korun a termín dokončení je naplánovaný na 10.9. letošního roku. Rekonstrukci ulice tzv. Bezejmenné odbočky z ulice Brněnské provádí firma Cooptel, akciová společnost Brno, která byla nejúspěšnější ve výběrovém řízení na dodávku této stavby. Hlavním problémem této ulice bylo vybudování kanalizace, hlavního kanalizačního řadu, na kterého se připojí stávající rodinné domky v této ulici, které byly doposud neměly žádnou kanalizaci. Kanalizace se podařila nějakým způsobem provést, probíhají její zkoušky. Komunikace se uzavřela zámkovou dlažbou. Celkové náklady stavby činí asi 650 tisíc korun. Termín dokončení akce se předpokládá do konce srpna tohoto roku. Tišnovské ulice postupně dostávají novou tvář. Ale bohužel silnice na ulicích, jako například Brněnská, Jungmanova, Klášterská či Rigrova, které by to nejvíce potřebovaly, jsou ve státní správě. Tišnovsko je vedle Vizovic jednou z dalších oblastí, kde se pěstují švestky, které jsou povětšinou určeny k výrobě charakteristické slivovice. Z tohoto důvodu je tu v provozu i několik pálenic, které odborně zpracovávají připravený kvas. Jak jste poznali, nacházíme se v pálenici a je to jedna z pálenic na Tišnovsku. A napadá mě tady myšlenka, abych se zeptal pana Matouška, který tady stojí vedle mě. Co se tady, pane Matouše, všechno dá vypálit, z jakého materiálu se pálí a jaký vznikne alkohol? No tak pálí se tady z dodaného ovoce zákazníkem, to znamená z výpěstků, které zahrádkáři prostě nechají zkvasit, nestačí zpracovat jinak, nechají teda zkvasit a po vykvašení se zde vypálí slivovice, popřípadě jiná pálenka. Možná se zdá, že technologie přípravy kvasu je jednoduchá a nemůžeme nic pokazit, protože jsme přesvědčeni, že máme kvalitní ovoce a to stačí. Ono tomu tak ale docela není. Důležité je mít vyzrálé ovoce, popřípadě přezrálé, aby mělo dostatek cukru, mít to naloženo pokud možno v kvasné nádobě, která je čistá. Nejlepší je používat kvasné nádoby z umělé hmoty, které nemají pory a nedrží bakterie. A hlavně teda důraz je potřeba, aby bylo ovoce čisté, naloženo pokud možno během jednoho dne. Neprotahovalo se zbytečně tadyto střádání ovoce na delší období, protože ovoce je vykvašené asi během 6 týdnů. A po této době, kdy zbytkový cukr je asi kolem 4%, je nejvhodnější pálení.
Někdo dá všechno ovoce, co najde, to znamená trochu plesnivé, potom třeba zjistí, že ten kvas je v teple, tak ho rychle přemístí do chladu. Já si myslím, že to asi není ten správný postup. Mohl byste to upřesnit? Není to správný postup. Ovoce by mělo být zdravé, to znamená, aby nebylo nahnilé a aby ovoce bylo taky čisté. Jo? Pokud je to hrubší ovoce, je vhodné toto podrtit, naložit. Po případě se může přidat voda, v žádném případě cukr, který zhoršuje kvalitu pálenky a navíc je to zakázané. Někdy lidé říkají, no ta pálenice je dobrá, ta není dobrá. Je to způsobeno opravdu tou pálenicí, nebo je to spíš tím materiálem, který se dovezou? No víte, ze zkušenosti vám můžu teda říct, že každému zákazníkovi vždycky říkám, když někdo řekne, udělal jsem tady dobrou slivovici, není to tím, že mu udělám dobrou slivovici, je to na tom, jaký kdo má materiál. To znamená, dobrý materiál, dobrá slivovice. Jaký máte názor na pálení doma, kdy si lidi vyrobí vlastně nějaký stroj a myslí si, že to dělají dobře, jaký tady hrozí nebezpečí pro ně? No tak z mé zkušenosti vím, že tady tohle je dost nebezpečná záležitost z hlediska metylalkoholu, který teda vzniká při pálení po domácku, nevhodný nádoby a tak dále. Je důležitá věc, že třeba takovéhle zařízení si nemůže nikdo dovolit po domácku a tudíž tady je záruka kvality a není nebezpečí nějaké otravy. Letošní rok je pokračováním loňského, kdy se mnoho švestek neurodilo a vonavého moku se málo vypálilo. Hledají se tedy jiné možnosti, jak alespoň trochu pálenky získat. Stojíme před švestkou, která je snad jediná v okolí, na které se urodilo nějaké ovoce. Pane Matušek, je to pravda, že je to letos špatné se švestkama? Ano, je to velice špatné. Řádí nám tady šárka v okolí, což je teda vážná choroba. A potom letos se projevila v celé Evropě nemoc zvaná puchrovitost a je to dost vážná nemoc. Švestky jsou prostě zmenšený, nemají pecky, padá to, neudrží se na stromě, ale věříme, že tento nedostatek ovoce bude nahrazen, řekl bych, jiným druhem, to znamená, jiným ovoce. To znamená, že to můžou být jabka. Budou to jabka zřejmě letos, kterých věřím, že bude dost. Snad v příštích letech bude tento kraj bohatší na to, co je pro něj charakteristické a budou si všichni moci na některé ze slavností připít a říci, ta teda letos ale je. Kvapem se blíží podzim a v tu dobu se ukáže, co se nám urodilo v našem sadu nebo jen malé zahradě. Někdy je toho překvapivě mnoho a nevíme si s ovocem rady. Na rozdíl od neúrody švestek je letos zase trochu nadúroda jablek. Co s nimi? Jedno z dobrých řešení je odvést přebytečné plody do lisovny ovoce. Současná lisovna, ve které se dnes nacházíme, je v pořadí už třetí Českého zahrádkářského svazu v Tišnově. První byla na Brněnské ulici, druhá byla na Staré Humpolce ve dvoře a v roce 1970 se podařilo postavit tuto novou lisovnu pro širokou veřejnost proto, aby bylo možno zpracovávat ovoce, kterého bývá na Tišnovsku vždycky dostatek. Výtěžnost našeho lisování je na začátku, to znamená v době, kdy začíná zrát podzimní ovoce, to je začátek září, 70 až 75%. Je to dvojnásobek toho, na co jste zvyklí doma u ručních lisů. Proto si podle potřeby to doma spočítejte a doneste si dostatek nádob. Uvědomte si, že z 10 kg jablek máte zhruba 7 litrů dobrého kvalitního moštu. Nepočítejte s tím, že všechno lze udělat až tady na poslední chvíli a tady teprve vykrajovat nevhodné plody, které jsou nahnilé či jinak znehodnocené. Monilie ta rozhodně do moštu nepatří a takový mošt taky nevydrží moc dlouho a i chuťově je velice nevhodný. Sušinu, kterou obdržíte po vylisování, je potřeba si odvést domů. Nemáme tady žádné skladovací prostory ani s nikým smlouvu na odvoz.
Doma ji výhodně použijete buď částečně pro domácí zvířectvo, ale hlavně do kompostu, kde ji smícháte s hnojem, prohodíte zeminou a příští rok budete mít výborný kompost na pohnojení stromů. Snad ani někdy neumíme docenit kvalitu toho lahodného moku. Zkuste to a nebudete litovat. A hlavně budete mít nápoj bez konzervačních přípravků, všech těch chemických přídavků E1422 nebo 440, bez zbytečných barviv a dalších jedů, kterými nás otravují výrobci zaručeně přírodních a nezávadných džusů. Hitparáda Našich osm, kterou natáčí Ivančická televize, je od počátku vysílání Tišnovské televize součástí její programové skladby. Jak se taková hitparáda vyrábí, jsme se přijeli podívat přímo do Ivančic. Natáčení scén mezi jednotlivými videoklipy se většinou odehrává v některé firmě, která se takto nenásilnou formou prezentuje veřejnosti. Ovšem hlavní hvězdou pořadu nejsou podnikatelé, ale herec a moderátor Rádia Krokodýl Honza Kolařík, který v roli všeuměla všemu rozumí, vše ovládá, vše zná, ale hlavně všechno pokazí. No, jak to tady vypadá po dovolené? Dobré, dobré, všecko máme, toto, Fujicolor, Polaril, Konica, to je dobré, Codac, to tady nebylo posledně. To je nějaká novinka, toto, co ty? Canon. Kamera a režie patří Jaroslavu Vobornému, řediteli Ivančické televize. Scénář většinou vzniká až přímo na místě a podílí se na něm všichni zúčastnění. Dnes se natáčelo ve fotoateliéru. Pila se vývojka, kazily fotky a trápili zákazníci. V jednotlivých vstupech vystupují často i neherci, vytvářející role nešťastníků, kterým vševědoucí Kolařík vždy něco provede. I na zvířectvo se dostane, ale přesvědčit Andulku, aby vyletěla z fotoaparátu, dá velkou práci. Samotné natáčení vyžaduje spoustu dobrých nápadů a také zkušeností, které však Ivančice po několikaleté výrobě tohoto pořadu mají. Hitparáda se natáčí už 5 let a mě jsem kdysi dotáhl Jarda Vostrý, který spolupracoval s Ivančickou televizí kabelovou, a protože mě znal, protože si myslel, že bych byl vhodný člověk na to, tak mě jsem přitáhl a nakonec to dopadlo tak, že on z toho vypadl a já jsem tady zůstal, protože nějak na sebe slyšíme s lidma, který tu hitparádu točí, což je Jarda Voborný a parta kolem něho. Myslím, že si rozumíme a i když už to děláme vlastně 5 let, tak nás to i baví pořád. Hitparáda, to je především hra. A proto, pokud byste také chtěli něco vyhrát, stačí vyplnit hlasovací lístek a vhodit ho do některé z hlasovacích schránek, jejíž umístění je vždy uvedeno na stránkách videotextového vysílání Tišnovské televize. To, že se ve škole o prázdninách nic neděje, je mylná představa. Opravuje se, uklízí tak, aby bylo vše 1. září připraveno na příchod dětí. I když 30. 6. opustili žáci budovu školy, oficiálně školní rok končí v podstatě 31. 8. Tomu odpovídá i situace na škole. Zdánlivě vypadá, že je škola opuštěná. Ve škole se maluje, natírá. Ve škole opravujeme například schody, hygienické zařízení. Snažíme se vybudovat i nově informační systém. Loňského roku bylo 785 dětí, 133. Pro příští školní rok vypadá, že budeme mít 800 dětí a nárůst jedné třídy. První den školy je vždy tak trochu slavnostního rázu. Zhromáždění a proslovy dodávají zvláštní atmosféru a trochu smutku nad skončenými prázdninami. Nejvíce to samozřejmě prožívají ty děti, které jdou v doprovodu svých rodičů do školy poprvé. Těšili jste se do první třídy? Jo. Já ze začátku
Ne, a potom jsem se těšila. A kdy jsi se z začátku netěšila? No, nejdřív, když byly ještě prázdniny, než jsem ne... Když jsem ještě nevěděla, jaký to je ve škole, potom druhý den nebo třetí den mě to mamka řekla a tak jsem se potom začala těšit. Jak se těšil do první třídy? No, moc ne, ale teďka už vidím, že je to tady dobrý. A podle čeho to víš, že to je dobrý? Podle toho, že to tady vypadá dobře. A co tady vypadá dobře? Třeba ta tabula, nebo paní učitelka, nebo ten její stolek. Jaké to je učit prvňáčky? Tak je to velice pěkná práce. Sice říkám, že už učím třeba po desáté ty prvňáčky, ale pokaždé je to jinak, pokaždé se těším. Na první třídy samozřejmě ty začátky jsou takové trošičku... Než se dáme dohromady, než se poznáme, než začne ta každodenní práce, tak ono to chvíličku trvá, ale je to určitě krásná práce v té první třídě, protože tam vidíte opravdu něco za sebou, děti, že naučíte číst, psát, takže je to taková radostná práce. Mně se to líbí tak, že bych tady byla i o prázdninách. A i o prázdninách? A nespala bys tady třeba ráda? Zatím se jim ve škole líbí a uvidíme, zda jim toto nadšení vydrží i do dalších let.